173, Alexej Petečel, Monika Štěpánková, Dan Zavrno, soukromá základní umělecká škola Lacko. 178, Jakub Pozdíšek a Ester Dostálová, tanečníků Olu Polovou. 179, Lukáš Lamučký a Katarína Čorejová, Sundance Akademie Vladislava Slovensko. 180, Štěpán Hručka, Jolana Vejrosková, tanečníků Hafus Elviško. Z 9 tanečních párů postoupil do tohoto finále. Porota je taktéž pětičlená, párů je taky pět. Sama pětka tomu vládne, nicméně tu pětku vám nepřejeme. Přejeme vám samozřejmě co nejvíce jedniček. Prosím, finále. Už méně z Čech, to je pro nás velké zahraničí, takže děkujeme Berounským, kteří tady jsou. To je, mám pocit v tomhle sledu zatím jediný český zahraniční bar u nás na Moravě. Tak víte, co budete tancovat? Já teď nevím, kde jsme, tak tam něco pusté, oni budou tancovat. Děkujeme.
je důležitá informace na vyhlášení výsledků třídy D Junior 2 Standard se připraví páry 171, 176, 177, 182. Takže jsem vám stejně nic neprozradil, protože se připraví všichni. Ano? Tak, vzhledem k počtu jsme se rozhodli jednohlasně, nedemokraticky, teda, že oceníme všechny čtyři finálové páry. Ale diplomy se vyšel a třetí tady se tančí. Somebody came and they grabbed your bed, don't worry.
příští, abychom se celý dnešní den nebo celý zbytek našeho života, jak si řídili tímto hleslem, don't worry, be happy, prostě. Musíme být šťastní a musíme být rádi, že jsme tady, ano, a tak dále, a tak dále. Doufám, že jsme příslušně oslavili státní svátek, jo. A byli jste na Hradě nebo na Staromáku? Co? Na Sále, no jo. Včera končila v Praze, říkal bych pan Kosma, který přijel soutěž ve 3 ráno. To se nám tady fakt stát nemůže. Vy potom to užijte. Tak když tak po naší soutěži jsou taneční, tak můžete zůstat. Můžeme. Vixen.